starý, ještě s tím zavodem. No, určitě. Až by to bylo. Nahoru. Prostě, no. To má ružiček, Nahoru. Bude hodně, no, neboj. Když budeš šikovnej, bude. No, přesně tak. Práce nebude kupovala, takový běček vohne děti, ale chci zpomout. No. Děti, jo, ale ty za rok by mohla jít chodit do práce, no, malá do školky, no, občas video, tak už to úplně ideální. Přijde večer na já jsem to tady nechodila od 6 do 5, jde na každý celý týden, a to bylo před Vánocema. Mám před Vánocema největší šumec, psychologi. Tady na konci týdne volíme pro zákazníky. To tam před Vánocema strašný. Ale já myslela, že jako bude to tam na to pokračovat. Taky to chází na hrozný. Jsme neudělali tu dálku. Prodavačky tady v tom peni, tak si říkám, jsou taky chudáci. Dobře. Jo. Toč. Tady. Kukino. Pojď sem. Ne. Koro. Dobře. Jo. Toč. Ne. Bude nezlo. No jo. Jsou taky šikovní. Dobře, to To ne. To je dobré. Co nevím. Jo. Já nevím, já jsem si spíš říkala, aby se tady vyřádilo, aby se trošku vybilo, trošku se naučil poslouchat. No. To nevím, jestli někdy dokáže takhle sedět. Jsou taky chybernou na špát, tak udrží špát, a běží. Takže neudrží. No. Já věřím, že to se No, to ten je až moc. Dobře tě to, jo, to víš, že jo, jen dodej. Furt jenom dodej, že to bylo. Ne, to víš, že jo. nedělá, prosím. Já se dostal za vyučenou, vy. Co? To je bycha. To mu vůbec nevadí, vy. Vůbec mu to neškodí, vy, když se bojí, že jo. To víš, že jo. Zlobí, vy. No, ty nesedělá. Ty jsi dostal za vyučenou, to víš, že jo. Jak si to želí? Takže jo. Jo. Můžeš mít třeba víc našlaná nebo to. Jo. Já bych. Já se to střetí dítě. To jsou malíčky. Stoj! Hop!